Daniel Pudil ukončil oficiálně kariéru už v roce 2021, ale koronavirová omezení mu pořádnou rozlučku umožnila až teď v exhibičním utkání. Na jedné straně Real Top Praha a na druhé Sheffield Wednesday. Bylo to dlouhý, já jsem po kariéře přestal hrát fotbal úplně na 7-8 měsíců, ale pak mi to začalo chybět, tak jsem tam začal hrát 9. ligu v Anglii a jsem rád, že Žižkov a že kluci přišli a že můžeme udělat takovou rozlučku a vlastně vybrat peníze na dobrou věc. Naší dlouhodobou linkou, kromě výroby sportovních přenosů a přinášení divákům toho nejlepšího obsahu, tak je i charitativní linka. A ta se dnes zhmotnila při příležitosti zápasu Real Top Praha s Sheffieldem, kde jsme mohli předat společně s partnerem Synotyp částku 200 000 korun, kterou jsme vybrali v uplynulém roce v pořadu Česká ulička. My jsme měli v minulém roce partnerství s pořadem na O2 TV Česká ulička Michala Hrdličky, kde na konci toho pořadu každý host si mohl vyzkoušet challenge, kde si mohl zahrát naše produkty, online kasino nebo online poker. Bylo z toho na konci, myslím, nějakých 115 tisíc. My jsme se rozhodli tuto částku ještě navýšit na výsledných 200 tisíc a ty tady dneska přidáváme. Ta naše pomoc je dlouhodobá a nejenom v rámci České uličky, ale především také zábavné show Tiki Taka, kde jsme vlastně od začátku vysílání Tiki Taky vybrali více než 1,5 milionu korun. Když jsme začínali Tiki Taka, tak jsme nevěděli, jaký by mu byl hlavní účel těch peněz, když tam chodím. A nakonec toho vypadlo to, že jsem vlastně řekl, já jsem tam jako nechtěl dát jednu sázku se jedním Spartanem, že bych měl jít jako nějak v tramvaji ve spartianském drezu, tak jsem řekl, já to nedám, ale za to, že to nedám, ten úkol, tak prostě budu všechny peníze, co dostávám, teď také dávat na pro Real Top Praha. A já jsem rád, protože je to zábavný pořád, já z toho mám vlastně takovou svobodu, že si tam řeknu, co chci, což jako ne každý může mít. A říkám si svoje názory na fotbal. Někdy se to líbí, někdy ne, ale baví mě to a když tomu můžu ještě teda pomoct nějaký dobrý věci, tak je to prostě úplně krásná souhra. Dané, dneska za Sheffield, není to trošku vlastizrada? Tak možná trošku jo, ale minulý rok jsem hrál za Real Top Praha, tak teď jsem si řekl, že přivedu kluky sem a že si zahraju za ně, tak třeba se to v půlce zápasu změní. Daniel je skvělý kluk. Rádi jsme přijeli, abychom mu pomohli zrealizovat tuhle rozlučku. Společné historky ze zákulisí bych asi radši nepublikoval, ale kromě toho, že je to skvělý fotbalista, si taky umí hezky vyhodit z kopítka. Jednou jsem ho musel doslova uložit do postele, protože byl velmi společensky unavený. A to bylo teprve 8 večer. Jednou jsme Slávy skoro přišli o titul, no jsme mysleli, že ho mít nebudem, tak jsem udělal takový jako bowlingový večírek jako u nás v Fabrech a řekl jsem, kluci, kdo nenajde cestu domů, tak já spím za tím bowlingovým, za tou hernou, tak tam může přijít domů a můžete u mě spát, no a ležím a teď jako půl pátý a najednou někdo začne zvonit, ne, tak já jsem nevnímal, jsem taky něco popopil, paní šla dolů otevřít a vyjde nahoru zase a říká, tak na to nemám, běž si tam dolů, uspat, je tam tvůj kolega ze Slavie, tak já se jdu dolů, protože jsi mě vykoupla z postele a jdu dolů a tam půjde. Tak já nevím, no si říká, že kdo nebude moc jako najít cestu, takže máme přespím u tebe. Tak jsem říkal, jo, tak pojď, takže jsme přespali a dojde jsme na trénink, no. Konec, penalty! Konec! Konec! Rychle konec, potřebuje remízu, prodloužení. Dani, říkal jste, že to na vás možná trošičku padne. Padlo? Vidím slzičky? Tak padlo to až teď, no já nevím proč. Přišlo to teď na konci toho zápasu, kdy samozřejmě diváci vyvolali moje jméno a člověk si uvědomí, že to jako je pryč. Samozřejmě už jsou to 2 roky, kdy jsem skončil, ale je strašně krásný vidět zase kluky, s kterýma jsem hrál ten fotbal. Měl jsem tu čest být v nároďáku a vlastně v Sheffieldu Wednesday, takže moc příjemný a jsem rád, že tu pozvánku přijali a že se toho mohli zúčastnit. Pískám konec a už to je konec mý kariéry a teď se to jdu užít tam s klukama. Díky, mějte se.